Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u pátého dílu z druhé série ze hry Craft World. OK, jdeme na to. A jak jsem řekl, dneska bude takovej těžící díl, budeme těžit a prozkoumávat. Jelikož to chci mít kapinku atypický, tak udělám teď tentokrát cestičku tady, takhle dolů. A tady to si všechno takhle krásně rozfarmím. Já bych to měl dělat možná takhle opačně, aby jsme byli vždy schopni jako být v oblok takhle. Asi by to bylo efektivnější na tady to, na co to teď potřebuju. Uvidíme. Tak, ale já rozhodně musím vycraftit tadyhle mnohem víc žebříků, než budeme mít lešení, který mi pořád a stále moc chybí. Já jich můžu udělat takhle hodně, takže to není žádný problém. Tak a dám si to samozřejmě sem. Tak, pasti teď nepotřebuje to 32 minut, než bude další vejva. Budu potřebovat slime torče, aby to tu bylo osvětlené. Jak to vypadá tady s tím? Nějaký poloh cíplý, já nevím, jestli to není zmrzlý dik. Co? Už dik? Not ready. Toto a toto. Jo, jasný, ono je to vlastně ten wooden trap a to mi řekne jasný, not ready for collecting. Nevím, jak dlouho to poroste, to uvidíme. A já opět zrychlím čas, jelikož nepotřebujeme tady koukat tak na to, jak to pomůže. Oh, to je koulu. Sakra forte. A tady další ten iron. Se bude hodit. Bude se to hrozně moc hodit, nehledě na to, že za koul, za vyfarmění koulu dostaneme, za farming dostaneme 800 XPček, za vyfarmění koulu 1,6. Explore deep. No jasný, vydigovat dolů 25, to není potíž vůbec. Dostaneme spoustu XPček, dostaneme fishing, ten bohužel teď momentálně nemohu zkusit, lebo nemám žádné jezírko, kde jsou rybičky. A tady to jsou jenom new technology, na ty momentálně kašlu, takže jdeme plnit úkoly. A budeme muset najít něco speciálního, respektive gold ore. Musíme najít zlaté ory. Ty budou někde hodně hluboko a tady je to takové docela otevřené a to už se mi moc nelíbí. Jelikož otevřený prostor pro mě znamená nezabezpečený prostor. A to je špatné. To nechcete. Ani já to nechci. Já bych jenom potřeboval replace coal. Jsem se možná asi kapku náhlou s tou kovárnou, jelikož tady je docela dost koulu a nerad bych ho tam nechal. Jelikož i koul je velice cenná surovina. Já bych si měl udělat další slime torče, jelikož jsem se docela oblíbil vzhledem k tomu, co s nima je. Jelikož já ty kosti zatím tak moc nepotřebuju, slimeů mám dost, je to velice snadno obnovitelná surovina z těch slimáků a podívej, 44 pochodní. Sice nesvítějí tak hezky, ale hned máme 1,6, to je super. Sice nesvítí tak hezky jako klasické torče, ale o to teď nejde, aspoň nějaká změna. Tak. Nevím, jaký má vliv to, co pak nedokážeš se takhle přichytit, nekecej, že ne. Jaký má vliv to osvětlení na to těžení a tak dále, jelikož třeba v tom tutoriálu a tak dále píšou, že když je to lépe osvětleno, že lépe těží. Já teda nevím, já jsem v tom žádný rozdíl nezaznamenal, dokonce se mě někdo ptal na Facebooku, ale bohužel nevím. Nevím, zda to má nějaký specifický vliv. Tak, tady už jsme bohužel docela v nížině. Ale je to tu od to. Naštěstí oddělený. Takže můžeme v klidu těžit, aniž bychom rozlobili nějakého bubáka. Obávám se, že ty krápníky asi nemají vliv na tu vodu. To mě docela zklamalo. A tady jsou další slime torče. No nic, co pak, nedokážete se zase přichytit s těma žebříkama, co? Šmejdi malý. Tam nenechám přece koul. Bych tak potřeboval to, jak se tomu nadává, to lešení. Kde ono vůbec je, když se koukneme tady, tak
Kde ono až je? Hele, ono není tak daleko, čověče. A dokonce ho jsem schopný dělat! OMFG! Já tupec. Se tady nervuju s žebříkama, tyjo, když můžu úplně snadno udělat lešeníčko. Samozřejmě si udělám maximální lešení, co mohu. Tak. Jo, on ho ale musí vyrobit. Jen co on dodělá tady ty kovárenské věci. Ale konečně. Nějaký swordsman. Tak to tady takhle rozbagruju. Oh yeah, tady jsou další věci. A zjistil jsem jednu věc, ono nejspíš jde farmit, jde mít ty, tady ty kouly, tady ty, ty prostě ty semínka vevnitř pěstovat. Aspoň to tak vypadá, pořád se mi množí, já nevím jak to je, že se mi množí, asi to tady vždycky z něčeho vysejou, nebo nevím, ale... Tak, remove leather, remove, a tady už ti musím dát těžení za chvíli. Equip, mám něco nového na equip, jo, to je ta kniha. Ty knihy si momentálně schovávám, to jsem vám už říkal, než budu silně zastabilizován. Tak, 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 tak. Nevím jak, já bych to možná měl snížit víc, já zkusíme takový experiment, jestli to ovlivňuje světlo nebo ne. Wow. Kam ta hvězda až jde? To mi to tentokrát chrání úplně nějak v obloukem, tyjo. Zajímavý. To jsem netušil. Netušil. Takže, jak je to s tím lešením? To si dám tadyhle. Kam si ho dám místo tady těch. Si to budu muset nějak rozmyslet, jak si to budu dávat tady ty věci, jelikož... prostě na tom kontru si nechám asi spely a nějaký ty jídla nebo takový ty věci. Co potřebuju občasně, tady je sice voda, to je krásný, ale je podle mě zbagovaná, podívejte, to jsem ještě neviděl, docela zajímavě zbagovaná voda. No, to je jedno. Tak, tohle bychom měli. A vyzkoušíme si takovou věcičku. Rozhodně tady to můžu poslat do pryč, to nepotřebuju tady mít. A sem si zkusíme takhle zasadit tyhle ty wheaty. Nice. On to dokonce nevypadá špatně. A oni jsou snad schopný tady růsty. A zkusím si k ním dát... Já už bych mohl mít ty wall lampy. Jelikož olejíček ještě nemáme, ale máme hodně skla, teď máme momentálně, no, nemáme za stolik koulu, ale tohle by mi mělo stačit. A zkusím sem dát nějakou, aspoň tu jednu zatím tu wall lampu. Jo, já nemám ten volej. Počkej. Volej. Takže kámen, jo, no, vida. Berries, s těma bude potíž, jelikož ty pěstovat bohužel nejdou. Což je docela špatné. Nevím, z čeho je pak seženu, ty, jelikož tady v tom zimním světě samozřejmě nejsou. Tady to nevím, jestli je polochcíplý, jestli to vůbec má nějaký smysl to mít takhle venku v tom zimním světě. Ale podívej, tady ty jsou takový docela happy. No. Vypadá to, že tma světlo jim asi nevadí. To porovnáme, já to v podstatě můžu udělat do dvou směrů. Dick, dick. A tady jsem to udělal kapinku debilně, ale to nevadí. Stejně tady potřebuji mít hlínu. Ježiši, ty jsi pečlivka, kudy hlíně takovou dálku. A já musím ji položit nejdřív tady, já nemůžu ji bohužel položit sem, jelikož on by to nebyl schopný samozřejmě položit. Tak dělej. Tak a hop, hop. A tady rybu pak. A vyzkoušíme si, jestli na to má vliv světlo nebo ne. Jestli ne, tak... Budu, nebude mi to vadit, ale je to nevychytaný, což je taková škoda. Mě nedělá počích sem dát světlo, jo, aby to rostlo. No a tady ty z toho jsou nějaký chcíplý, podle mě chtějí víc světla, to není možný. Připadá mi to zvláštní. Ale já to pořád někde beru, ty semínka, ani nevím kde. To je docela zajímavý. Nesklízíme to nějak, jakože by to... A teď já se nevidím nikoho.
Not ready for collecting, takže jako asi těžko ne. Tak každopádně tohle vyremovujeme všechno. Už máte hlad, jo? Tady máte jídlo, můžete si něco vzít. A zkusíme si, jestli to funguje tam s tím, jak jsem řekl. Že budeme mít osvětlený i neosvětlený. Tak. Už máme ten volej. Máme. Tak, oil. A tak, a ten střep. Nice, docela dost. Docela dost světílek se podařilo udělat a tady to se musím zbavit co nejdřív, jelikož to tu nechci. On to nepůjde, co? Jasný, no. Jsem udělal blbě. No. A teď jdu teda ty lampy. Kde pak mám lampy? Ježišmarja, to se zase zbavím jedné věci, ale... O, to maso nepotřebuju. Tak. Musíme to dát sem a sem. To tu vlastně ani nepotřebuji mít tohle, jakož to jsem jenom experimentoval, ale tady to... Tady by se to muselo udělat. No, tady ne, no, to je fakt, ale to je jedno. Takže removneme to smity, jelikož to se mi tu nelíbí. Nebo ne. Jdeme dělat to, co jsme chtěli dělat, což znamená těžit. Potřebujeme těžit a já potřebuju momentálně dodělat tohle, abych měl ty lepší postele. Takže, light stand. Žeš zase volej. Ach jo, no nic, tak půjdeme. Wow. Tady se úplně pere s kytkou. No. Ale, hele, z dálky to vypadá. Aha, takže takhle to vypadá, když je to maximálně natěžené. Tady to zatím nic nedělá, tak uvidíme. No, my jdeme teda se kouknout, co můžeme teda nyní craftit. Tady to se mi moc nechce, fishing, no, to bych rád zkusil, bohužel nemám z čeho. A... Takže já musím opět udělat volej, tyjo. To je zajímavé. Jdu udělat oil. Lebo potřebuji udělat lampy, aby jsem poskočil dále. A ty lampy se hodí aspoň na to okolo toho vašeho obydlí osvětlené. Bohužel jsem na to použil všechny berries, takže v podstatě nebudu dělat, být schopen dělat ani takovéto ty malby. Jakož na tenhle ten paint jsou právě potřeba ty berries a tak dále. No, to bude zajímavé. No ale vy se nějak flákáte, chlapci, já vás asi pošlu někam těžit. Tady je docela dost dřeva, je docela dobytků dost. Je škoda to nevyužít, já si zpomalím čas, aby jsem se trefil. Tak, tak, tak. A všechno to tady posekejte. Teď vám nehrozí žádné nebezpečí, takže není důvod neskoumat. Já jsem řekl, že půjdeme plnit ty úkoly, co? Tak, už to můžu zrychlit. Můj mezi tím něco pohantěj, a budou aspoň suroviny. Tak, jak jsou na tom s tím hladem? Jsem jim tam mohl hodit, já si sem dám to jídlo, to bude jednodušší. Vycraftíme... Dám si sem tohle, hele, 21 vajíček, tady je to... Ten tuk, no, to nevím. No, zrovna šišky, aby žrali, se mi nechce. A, to nemám? Tak, jdeme tadyhle. Tak, hotovo. A dáme klidně ještě sem ty vejce. Když budou chtít, jak si zobnou. No, ale tady to člověče, ono to asi není schopný být nahoře, jak to tak vypadá. Asi ne, asi se tomu nelíbí. Což je blbý, jestli mi to tu tady bude pořád zavánět takhle. Vypadá to jako jich cíplý. No. A co máme za ty tásky teda? Prokopat se někam dolů, fishing, no to bude potíž. Ještě jít níž. Farming, no to nic. A najít zlato by bylo taky dobré. To je taky za hodně. On mi stačí splně teoreticky jedno a ten zbytek někde vemu. Takže já to udělám jednoduše, já se budu tadyhle... Ten portable lamp by jsem si mohl taky vyzkoušet udělat. To taky není vůbec věc k zahození pro ty trpajzlíky. Kde vůbec je tadyhle? Jestli oni budou svítit, tak to bude ústý náhodou. Aspoň tam nebudu muset pořád řešit nějaký ty jejich osvětlovací
Voloviny, hele, docela dost to skvělý, tyjo. Jo, a teď ještě vlastně můžu udělat i tady ten lighting stand. Iron ore, já bych tím neměl tolik plýtvat. Stačí takhle. Tak. Jo, to ještě není, oni to musí vlastně vyrábět tady ty věci nejdřív. Ale vypadá to, že osvětlení na to každopádně vůbec nemá vliv. Jak vidíte. Jelikož tady je to ve tmě. A tady je to na světlu a stejně jak to, tady to je chcíplý. Asi bych to vyřešil tak, že bych to dal přes to nějakou tu zeď nebo strop a ono by to možná žilo. Ale to je jedno. Tak máme nový craftery, jsem schopný dělat simple bedy, které jsou jednoznačně zajímavé, že jsou dřevěný celý, ale jsou pohodlnější než s těma listama. Asi jsou to tvrdý trpaslíci, víš co. Tak, uděláme jich hned 9. Nemá cenu se s tím vůbec nějak párat, ale dokonce jsou instantně. Takže... tadyhle, místo šišky. Takže šup, removneme taky. Teoreticky je můžu celý zlikvidovat, jelikož už je nikdy potřebovat nebudu. Jenom je docela nevhodný to, že jsou prostě tady tak na sebe namačkaný, no ale tu spací místnost jsem v poslední sérii, tý předchozí, udělal taky až nakonec. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jasný, to mi vystačí. Tady můžu dát hned další ten weed. A no, tady to zdechlo. No. Já teda nyní, já bych je rád posekal, ale oni v tom větším, oni nejsou silní, ale mám z nich nahnáno. Jak vy jste na tom zápečkama všichni? Skoro plný. No, to by asi nebylo špatné, jenom potíž je tady v jedné věci, že oni jsou tadyhle rozděleni. Aha. Tak to jsou jiní dokonce. No. Přemýšlím, jestli na něj jít nebo ne. A co, děj se vůle boží, stejně nikoho fest netrénuju. Buď to vyjde nebo ne. Ale už utíkej, nebo tam zemřeš. OK, první hnízdo vyčištěno, spousta lootu, bomba. A teď bychom teoreticky mohli jít na to další, já si to naportím, jelikož máme tady hromadu many a za chvíli jsme před levelem. Ale tohle už není dobré. A to je takřka hodně špatné. Dokonce jsem přišel o dost trpaslíků, oni se tam nějak zasekli. Proč se nechávají zabíjet? To jsou volové. Omg. Tohle to je hodně špatné. Do pytle. Tak tohle bylo divný. Hodně divný. A mám jenom 3 trpaslíky. Takže jsem se svojí armádou všechno přišel nyní. A je to hodně blbý z toho důvodu, že momentálně bude vejva za 7 minut a já nemám vůbec nic. Takže nechápu, ale proč se tak zasekli a proč tam teda vůbec lezli a neodportili se pryč, což je taky docela špatné. Takže já ho nemusím vykráftit pasti. A jelikož tohle bude bolet. Tohle bude fakt bolet. A bude to bolet moji základnu, i když ono jako ta noc utíká docela, proč ne? Jo, ona už tam asi je, ta past. Ale ta základna je docela... Hele, a to je docela hack, tyjo. Ono to jde stavět takhle na sebe dvakrát. Docela dobrý, tyjo. Jsem našel bug. No, já to potřebuji teď hlavně ale tady rozfarmit a já přišel o itemy. Špatné, to mi nevyšlo podle plánu. To mi vůbec nevyšlo podle plánu. Ale oni se teď regenerují mnohem rychleji. Komfort je na 51%, takže by to neměl být takový problém. Zajímavý. Tohle to neovlivňuje, tomuto to je jedno a
tady to, já nevím, jsem takhle dám port, tak to nemusí obíhat. Jestli se teda vůbec respawně nějaký ty moji chuligáni. A tohle to je fakt blbý, tyjo, o tři tyjo hajzlíky. A kdybych měl aspoň ten, jo, tady na ten paint jsou potřeba ty berries, jak jsme o tom mluvili. Kdybych měl ten prostě fireball, ne, tak by to bylo všechno mnohem snažší. Tak udělal jsem si ne 20, aspoň teda zadal jsem práci 20 na 20 steelových ingotů. A to je přesně to, proč jsem nechtěl udělat, jim nechci dávat ty knihy zatím. Table. Zvedá komfort, ale u teplých míst, může rostát, tudíž bych ten led teoreticky mohl využít, že jo? Asi by to šlo na 100%. Takže zvedneme si tady kapinku komfort. Škoda, to nejde zaměnit torč za torč, bylo by to mnohem lepší. Tak a tadyhle ještě dáme ty jo, ale podívej. Remove. Kdybych, že bych to dával hned sem. A tady je to hezčí u tohle toho takhle a tady budu mít jenom jednu. No mě počí, že on mi sem asi teď někdo hned momentálně nepůjde to těšit, co? Nebo když měl ten dynamit to kouzlo, jenže tam je spousta itemů, já to tam přece nemůžu nechat. No, důležitější je momentálně postavit ty pasti. No to se nám stala pěkná věc na závěr dílu. Jedno mramě ještě zničené, jedno ne, ale jak říkám, nebyly nějak zvlášť naskillovaný ty trpajzlíci. Takže to zatím řešit nebudu. Gimli! Gimli! To je hustý. Gimli ho máme. A já potřebuju teda, počkej, já ti můžu dát tohle, ti můžu dát. Jsi jenom Miller, to mi nějak moc nevadí, když zemřeš. Portable lamp, tu ti zatím dávat, jak to vypadá, kde to nosíš? Tadyhle, aha. No, ale doufám, že ještě někdo stihne teda tady to, já jsem to chtěl hezky zakončit wavou, ale vypadá to, že to nezakončíme wavou, ale smrtí totálně, už tam jsou čtyři a to není dobré. Se obávám, že by ty čtyři asi nestačily vysekat. Ono tady je málo prostoru a oni v tom asi neuměli se hejbat, co? Tak jako, už sem zaběhnete někdo to vytěžit? Ne, oni na to prostě kašlou. Šmejdi. Co tu máte tak důležitýho na tu práci? Tady to, no to je důležitý, ale... Ach jo, další trpaslík bude aspoň za chvilku. Ale to asi neubráníme, rozhodně ne bez ekvipu. A zabít to nedokážete. Dohle, tak v čem byl k sakru předtím problém? Ach jo, to je škoda. Ale oni tam byli fakt nějaký zbagovaní, já tu naházím takhle teleporty, aby nezapomněli na ty věci. I když teď je fakt mnohem důležitější to, aby zabezpečili tu bázi. No aspoň něco, aspoň jsme zničili opět mravence. Úkoly jsme bohužel nesplnili všechny, co jsem chtěl, jelikož tady potřebuji jít níž ještě. Kolik mi chybí na tento task, ale se nechce, aby to bylo 100 let dlouhý to video, to pak je takový asi pro vás nudný fest. To je 19.25, no, to je 19.25, kam já se mám tak... Můžu tadyhle, že jo? Když to je moc daleko, no. Ne, teď na to kašle, teď přežijeme wave a příště hold budeme dolovat a já se bám, že teď budu zprava. Proč chodíš takovou dálku, když máš tady portál, chalapy? Hele, jsou tu obnovená opět vesnička těhle těch malinký hajzlíků. Tady na to, kašli na to, ne, utíkej. Doufej, že je to zabije. Tady to taky není momentálně potřeba. Přineste si ty itemy si na nosta, to je důležitý. Jelikož nemáte vůbec nic, chlapci. A už mi jdou přes moje políčko. Ale jsou, je to obyčejná ta. Je to obyčejná vejva, kterou přizabijou to. Přizabijou pastičky. Super, už mám aspoň další club mace. Na. Můžu se obávám, že s armorem jsem na tom poskromnu.
Jak jsme na tom s armorem? Ale dva armory. Na. Dřevo na dřevo. Dřevo na dřevo. Tak. No. Ale jo, to pobijem, to nebude problém. Oni to nanosej a o nic se nepřijde. Jenom v podstatě zemřeli testovací krysičky. Hele, ale on já to dám i bez toho. No, radujte se. A vydá 10. level. A dokonce se dostal 5 mitril ouru a dalšího trpajzlíka. No, takže to nakonec skončilo pozitivně, i když jsem to teda vůbec nečekal. Co ty tady čekáš? Jdi se najíst. Jdi se najíst. Nebo tady zůstaneš zase až... než ti vypadne portál. Tak jo, já si nějak zreviduju do příště ty trpaslíky, kapinku se tady porozlídnu a vy se mějte zatím hezky a vám děkuju za skouknutí a zatím ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za skouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.